Ty. Takže neoslovat holky, nechodí se ze své komfortní zóny. Tahle holka mě tady fotí vždycky při tréninku. Kdy budeš mít OnlyFans? Že na tlustý černý párky. U nás doma bude fungovat matriarcha. To znamená, že ty budeš vařit? Hele, brácho, vadí mi, že natáčíš gay porno. Zdravím vás. Jsme dneska při dešti, už je prostě podzim, takže prší. A dneska je speciální trénink. Povídej. Budu trénovat s mojí holkou. Pojď na styce. Já nemám holku. Vypni to, kámo. Kam slyšel jsi to? Co? Já to slyším furt. Co? Pepa nedal odběr. Takže Pepíku, ty se díváš na každý video, já to vidím, že vždycky Pepa sledl tvé video, ale nedal odběr. Je to tam napsaný na YouTube statistikách. Takže Pepo, a nějaká holka mi říkala, že vždycky sere, že říkám Pepo, takže Pepíčko, ty taky dej odběr. Pepinko? Pepinko, tady taky odběr. A co jsem vám chtěl říct? Já jsem vám chtěl říct příběh, prostě story time. Hele, necháme to anonymně, prostě nebudu říkat, komu se to stalo, jo? Ale pojmenoval bych tu osobu v tom příběhu Martin Pohanka, ale žádný souvislosti s existující osobou jako... Nejsou. Ty... Kau, tam ty píč, co se to děje? Martinu Pohankovi vycházel špatně trénink, že mohla až 7 hodin. Mm-hmm. A furt si říkal, mám si dát kofein, nemám si dát kofein. Ty zápory byly, no jako možná neusnu. Možná usnu až v 5. Ale hlavní pozitivum bylo, že budu mít dobrý trénink. Takže Martin Pohanka, Martin Pohanka. Smyšlená osoba, která neexistuje. Tak si řekl, že bude mít dobrý trénink, tak si dal, že v 7 hodin večer si dal, že 3/4 skupy toutl váru, ve kterým je, že normálně 350 mg kofeinu, takže si dá třeba 300 mg kofeinu v 7 hodin večer. Víte, v kolik usnul? Ve 3 hodiny ráno. A musel vstávat v 8, takže má naspáno 4 hodiny, ale dospal to po obídku, si lehl na 3,5 hodiny. Takže basically mám 8 hodin. Ne já vlastně, Martin Pohanka. No nic, hele, jdeme kde? Vy jste mi na Instagramu psali otázky, takže dneska v průběhu tréninku na ně budu odpovídat. A pokud nemáš follow na Instagramu Pepíku a Pepínko, vole, tak ho tam dej. Takže máme tady první otázky. Už se těší. Myslíš, že to chceš slyšet? A tak nevím, tak uvidíme. Proč jsi takový gay? Proč jsem takový gay? A já nevím. Ale mně přijde, že kdybych byl gay, tak bych to měl hodně lehčí, protože tolik borců v DMs podle mě nemá žádná holka. Jako. Takže možná do budoucna soon gay. Další otázka zní bulk. To je všechno, kámo. Jo. Je tam třeba otazník? Ne. Prostě bulk. Tak na to odpovím kat. Nevím, co jiného. Názor na Somašulka. Hele, respektuju ho. Nějak ho nehejtím, ale nesleduju ho. Nejsem úplně jako z něho vystříkaný, jako netankuje mě ten jeho content. Hrozně vidí, jak máš ty sluchátky opět mokrý. Víš proč? Proč? Bez tebe. A víte co? Chci říkat mým kámo, protože furt říkám kámo, úplně mě to sere, vždycky to stříhám. A tam už je 50krát kámo řekl, takže nebudu říkat kámo. Na co seš tenhle týden pyšný? Na co jsem tenhle týden pyšný? To, že jsem tady, můžu cvičit a ne. To hodně deep, ale. Že? A já jsem za tenhle týden udělal velký hovno. Jsem chodil zase jen do gymu a hrál fifu. Jo? Za tenhle týden, když to byl zase minulý týden se dopadl dobře ve víkendovce. Teďka jako ve FIFA, to je jako víkendovka, turnaj o víkendu. A teďka to domrdávám, dneska to musím potahat. Tak jo. Takže tak. Pan Sekňa. Se ptá, kolikrát denně onanuješ, tady ho potkala? To nemůžu říkat, ale on má teďka dítě. ne, těma dobrý kámo, já bych ukončil, takže 5krát. Taková legendární otázka. Jak na holky. A tak na to jsem specialista, že? Že jsem na to specialista. To už jsou videa, ale... Když se ti líbí fakt nějaká holka, třeba v gymu, furt kolem ní chodíš každý den, chodíte ve stejný čas, neudělej vůbec nic, běž domů, zapni si fifu a hraj fifu, ať si neuvědomíš, jak moc seš lonely a jak moc velký seš kokot, že si ji neoslovil. Zároveň čum na TikTok, protože TikTok ti tak vymrdává mozek, takže si taky neuvědomíš, jak moc jsi smutný z toho. A komentuj reel pod reel TikTokama. Slideshows. A někteří lidi by ti mohli říkat, že se vyplavuje dopamin, když jako chodíš přes svoji komfortní zónu, ne? Mm-hmm. Víš, kolik dopaminu se mi vyplavuje, když scrolluju TikTok? To je extrém. A když hraju fifu, tolik dopaminu. Mm-hmm. Takže neoslovat holky, nechodí se ze své komfortní zóny a dívat se na TikTok a na fifu. Kromkovsky se ptá, kolabo otazník. A nevím, kdo to je. A nečti jména, oni chcou být třeba anonymní. No ale tak vole, ale tak ukáž, kdo to je. Chceš asi s někým kolabo, že jo? Ale pokud se ten týpek nemenuje Jakub Angel nebo
lišák, fox lišák, a.k.a. Zrzek. No, zrzek. Ne, vole, není zrzavej. Je zrzatý, ne, trošku. Já nevím. Vousy má trošku. Pokud nemáš čísla, žádný kolabor nedáme. Už to pochop, už to pochop. Tohle je počasí na ten nejlepší trénink, protože to je takový všechny myšlenky, všechno to, co se ti stalo, teďka tě hituje hnedka. Všechno to, co ti chybí. Všechno to, co ti chybí a cítíš se prostě. Jdu se rozbít, vám říkám. Jinak já zkusím, já už jsem natáčel jedno takový video, že nedám písničku do toho, když cvičím a bude tam to moje hekání. Já si myslím, že jo. To není špatný. A moje komenty? No, nesmíš to komentovat. Aha, takže mám držet píču. Ty máš držet píču a bude tam moje hekání. Jaký typ hekání člověka jste vy v gymu? Natočí, to je paparazzi. No a máš to, ha. Tenhle holka mě tady fotí vždycky při tréninku, cvičím a pak mi pošle do DM s fotku, že jsem v gymu. Ale nějaký čurák komentoval, já to řeknu na plnou hubu, nějaký čurák ho vyhlásil. Nějaký čurák komentoval video s Davidem, že teďka může být kulturista každý, a i když to bylo zrovna na mě, každý pohanka. Ale někdo tam komentoval taky, že by si nevšiml, že seš mistr České republiky. To možná nemyslel, no myslel to špatně, to je prostě toxický. Víte co, držte píču. Běžte na ty závody příští rok, se uvidíme na jaře. Běžte třeba do kategorie s Davidem a poražte ho. Uvidíme. Těším se. Doufám, že se budete připravovat sami a že budete mít takovou formu jako David, když jsem připravoval sám. To by bylo 16. To bylo 16, když šel do přípravy. Připravte se sami v 16 letech s takovou formou, že budete mít striáž na prdeli. Připravte se, jo, vždyť jo, běžte tam. Kdy budeš mít OnlyFans? Kdy budu mít OnlyFans? Já nemůžu mít OnlyFans. Proč? Kde je problém? Ale tak... Myslíš, že by to bylo chvíli? Naranžová. Vyphotoshopoval. Co? Koupil borec OnlyFans ze školního e-mailu, prosím. Fakt? Jo. Tak to je dobrý to. Jak se správně cvičí optimálně? A to se někdo ptá, nebo se ptáš ty? To se ptá náš oblíbený kamarád. Oblíbený kamarád? Pak. Takže jako pendžel. Jak cvičit optimálně? Takže dávám příročku, jak cvičit optimálně. Pauza 3-4 minuty mezi sériema. Mm-hmm. Jeden top set, druhý back off set. Ani ten back off set nemusíte. Prostě když dáte jednu sérku totálně dohoven, tak žádný back off set dávat nemusíte. Co ještě optimální? Optimální je jezdit izolovaný cviky, pokud, nebo jako optimální pro hypertrofy, záleží, co je váš cíl, pokud jako máte silový cíl, tak to je něco jiného, ale já se bavím o hypertrofy. A. Izolovaný cviky, abyste nezapojovali jiný svaly, který nechcete u toho cviku, třeba u dřepů, jako u klasických dřepů zapojíte všechno možný. Já to nemůžu říct, co dostanu bídu. No, podle mě dostaneš disek svině, tak ti dostanu bídu od grznárovců. Grznárovci do komentářů hnedka sypejte ty hejty. Ještě něco je optimální? Pauza mezi sériema no. A říkal jsem do selhání, že se cvičí? Jo, to jo, jsem říkal. Do selhání, musíte do selhání. Tak jo. A žádný junk volume. Žádný super serky, žádný dropsety, na to zapomeňte. Ups. Ještě jedna otázka před. Proč nezhodíš ty hlavy, ta show ne? Hlavy? Kurva, vlastně. Další otázka, máš přítelkyni? Mám přítelkyni. Jo, to je moje přítelkyně, natočí. Budeš moje přítelkyně? Ty vole, já nevím, co v téhle době ty holky chcou. Jako. Mě jsem na ní hrozně zařval, ty kundo, budeš moje přítelkyni. No já takže tím, že mě odmítla, tak nemám přítelkyni, jak bych měl. Kdo, to psa, ty mi lehce špatně od žaludku. To je ti páskem. Jak se klepu, kámo? Nevím, já umřu, tím.
Povídej, přeháněj, mi špatně. Konečně nějaká normální otázka. Kdy další soutěž? Na jaře. Ale teda, je tam jedna podmínka. Teďka to bylo v dubnu, no. Ale někdy ty soutěže i byly v červnu. A v červnu já bych nemohl, já mám státnice a bakalářku. Takže já doufám, že to bude v dubnu zase. V prosinci, na začátku prosince jdu do diety, protože chci mít 4 měsíce diety. Minule to byly 3 a bylo to dobrý, akorát ke konci už jsem musel fakt stahovat hrozně kalorie a bylo mi fakt na hovno. Takže bych teďka chtěl začít postupně a třeba skončit max na, no minimálně, ne, max na 2200 minimálně. Minimálně nebo maximálně? Na minimum. No, míň jak 2200 bych nechtěl jít. Protože minule jsem šel třeba 1800, takže to už nechci znovu zažít. Zákeřná otázka. Zákeřná. Myslíš, že je reálné vypadat jako ty naturálně? Není. Fakt takový? Až tak? Já už 7 let, žeru každý ráno kilo cibule a tribulus. A to si myslím, že už není naturální. A kolik jako těch butelek tribulusu sníš třeba? Jednu na den, no. Fala, to já jsem viděl studii, že to fakt zvyšuje testiák, no. Jo. A ještě, víš, co zvyšuje testosteron? Bavit se s holkama. A tak proto mě to furt stejný. proto jsem furt malej. Kolik ti je let? Kolik měříš a jak se máš? Kolik mi je let, jo? Je mi 21. Kolik měříš? Kolik měřím? A kde? Myslím možná výšku, jako do šířky. Do šířky. Do šířky. Jo. Tak přes pas mám 80 cm teďka v balku. A do výšky měřím 182. Jak se máš? Jak se mám? Jak se doopravdy máš? Mám se, že mid. Ha? Jako tvoje holka. Yeah. To je technika. Píču, co mám dělat jako teďka? Jak to mám zvednout? No, na bench press, ne? A je konec, dámy a pánové. Hele, Jirka Procházka. Jo, jaký používáš šampon a vlasy ty zasraný, plešatý zmrdý. Ale, to je paradox, já jsem si koupil teďka to. Proti lupům, jak se to jmenuje? Počkej, Head & Shoulders, ale to ještě k tomu je jakože další otázka, kdy plánuješ trip do Turecka? Trip do Turecka. No, až bude vydělávat YouTube? Ne, ale já vlastně asi nepotřebuju. Jo. I když podle mých DMs asi potřebuju, jak to tak vidím. Já jsem přemýšlel, že vlastně můj vztah s Fifou je stejný, jako kdybych měl vztah s přítelkyní. Že někdy vymrdá ta hra se mnou, někdy vymrdám já s tou hrou já. Někdy mě FIFA tak nasere, že bych jí zmlátil, což je klasický český vztah, jakože. Jenže ale furt jí miluješ, viď? Ale furt jí miluju a nikdy nepřestanu. Nikdy. Přesně. Já jsem lojal. Ale fakt někdy mě dokáže nasrat, ale já... I taky prostě miluješ, mohlo by srdce. No a hlavně nepodvádím jí ani. Já si nevstáhnu psa, pes se to jmenuje, to je jako jiná fotbalová hra. Se to nestáhnu, já to nebudu hrát, já jsem věrný FIFA. Nějaká borka se tam reálně zeptala, jestli seš gay. Nějaká holka se zeptala, jestli jsem gay? Jo. A kdybych nebyl, tak se mnou půjdeš na rande? Já si myslím, že určitě půjde. Je. Tak nejsem. Dal bych ti šanci. Jak se jmenuje? Němcová.
Jo, Nikola. Tak to je bývalá spolužečka. No vidíš, Niky, ahoj. Kontakt na barberku. Na barberku. Ale já už v barberce nechodím. Já už chodím k barber... No, já chodím k voličovi za stovku. S tím dám 120. Jako dýško. No, takže už ti nedám kontakt. Napiš poliklinika Žiarna, co já zovu holičství a... A když tam její telefonní číslo. Tak jo. Říká, seriózní otázka, pošleš to tam někdy, nebo chceš zůstat nety? Hej, já si to tam nikdy nepošlu, aby se hrozně bojím z toho. No. No, jakože... Natural. Mě by štvalo, že to nemáš legitimní, že to budeš brát od někoho a stejně nevíš, co ti do toho dává, že? Jo, to ano. A co ty, Davide, pošleš to tam někdy? Ale záleží, jak to bude našláplý, že jo? To bude našláplý, ale já ne, já zatím... To nemůžu říkat veřejně. Já jako nechci říkat, že nikdy, ale teďka pro mě je zatím, že nikdy. Takže řeknu nikdy. Tak jo, a to je hodně jako dobrá otázka. Honí tě milvky? Otázník. Honí mě milvky? Jako jak mě honí? No honí. Ale honí mě nehoní nějak. Ani po venku mě ani nehoní. Ani jedním způsobem. Ne? Ani jedním způsobem mě nehoní. Když se nějaká milvka dívala na tohle video, tak jak už říkám všem holkám, můžeš kontakt. Slavit do DMs. Kontakt, telefon, okay. Číslo, Instagram. Tak a tady hodně dobrá otázka. Hodně dobrá. Kaj ještě pánový. Od Kaj ještě pánový. Ne, anonymně, anonymně. Jak má jeden člověk Riznou Simona? Určitě jeden člověk. Takový. Jeden člověk? Jako já ještě pánová, myslíš, že už je pánová? Jo, a se ptá, jak Riznou Simona. Jak Riznou Simona? No Simon mi prozradil, že na tlustý černý párky. Takže si kup ten strepon, nebo jak se to jmenuje, strepon? Ne. Opasek, řekni černý. Simon říkal, že více jak 25 cm. A že chce naložit prostě. Co to akne na zádech? Oni si fakt myslí, že jsi pánový. Hej, prokoukli jste mě. A ještě další k tomu, že plešatí ze steroidů, otázka? Proč nezhodíš ty vlasy, ty plešové? Hej, a běžte do píči s těma vlasama už, jako. A máš přítelky. Vy mě furt hrotí, hej, běžte do píče třeba, běžte do píče. Hej, mám prostě geny na plešatost, no a co? No a co? Ano. Tvůj brácha mi tam poslal regulérně hovno. A to totiž bylo u nás ve škole. Jo, tak jde v pohodě, posílejte si do mých DMs třeba péra, hovna. A někdo se mě tam ptal, jak na holky, tak já vám to ukážu. Naťo? Neříkej mi Naťo. Natko? No taky ne. Počkej, ty jsi mi to říkala, jak ti mám říkat. Natínko, Natínko. Vezmeš si mě? Martine, tebe vždycky. Yeah. Vidíte, pojďte. Dáme si pusu? Pohankova? Jo. Dáme si pusu? Jo. Moje první pusa v životě. Kámo, ty o to můžeme mít připravit. Střihni to, střihni to. Ty jste amatér, no. Tady máš. Ale já chcem růžovej. Hej, nebudeš si vymýšlet, nebudeš si vymýšlet. Aha, tak teda. Ty budeš mě modrý a budu tím žovej. U nás doma bude fungovat matriarcha. To znamená, že ty budeš vařit? Co to znamená? To je napáda ženy. To je napáda ženy, já už to slyším. Ty se tam nevlezeš, máš tlustý prsty. Vidíš? My se milujeme, vidíš? Mm-hmm. Se rozvádět, že se... Proč se chceš rozvádět? Protože, víš proč? No. Jak má nemožnost domů aspoň 200 litrů měsíčně, tak se nemáme o čem bavit. Se posral. Martina, budu úspěšný youtuber, musíš počkat chvilku, musíš počkat. Musíš se víc snažit. Musíš se víc snažit, Martine. Hele, Pepíku, snaž se, dej odběr, abych dělal 200 táců a Naťa byla moje manželka. Natalinka byla moje manželka. No tak za to Naťa, tak to je teda, to jsi podepsal smlouvu. Tak příště, zkusí znova. Běž. Já si myslím, že by nebyl hrot ve společnosti, kde by každý za sebou mluvil. Představte si, když mám hejtra nějakýho, mám hejtra, a kdybychom se viděli face to face a pobavili se o tom, jako co mu vadí a tohle, tak přece se nepohrotíme víc, ne? Podle mě, když se usmíříme a budeme... Kámo, ty bys zaručil, jakože mír na zemi. Mír ve společnosti. Reálně jo. Každý, mluvte sebou, ze sebou lidi, mluvte sebou. Když vám něco na někom vadí, běžte, dej facku, běžte a řekněte mu, hele, brácho,
Vadí mi, že natáčíš gay porno. Kámo, tak deep chvilka má, gay porno. Takže díky, že jste se dívali. Máme tam ještě nějaké otázky. Kuhy, jaký používáš pre-workout? Poslední otázka v tomhle videu, jaký používám pre-workout. Můžu si tipnout? Tipni si. Podle mě SMSky z minulosti od holek. Je tomu tak. Ne, SMSky už se nepíšou. Jo, teď si píšu dopisy. Instagram zprávy. Ale jinak používám totální válku, jsem si teď koupil. Total War. A to mě přepaluje hrozně. Jako přichuť? Ukážu na smetaně? Borůvka a chutná to jak lipa. Lipa. Je to fakt dobrý. No nic, hele, já se s váma loučím, díky, že jste se dívali. Odběr, like, comment, follow. A vidíme se u dalšího videa. Čus, pic.